Takže ahoj, tenhle tutoriál se bude zabývat, jak nainstalovat End na Windowsy. Budu používat Windows 7 Ultimate, no takže jdeme na to. Takže normálně ze stránek end.epatch.org si stáhneme tady v Download Notes zazipovaný archiv, tady tenhle ten. Tak on sám stáhne. Tady ho máme stažený. Rozbalíme ho. Tak, máme rozbaleno. Tak, je tady vlastně vznikne složka, v tom budou soubory. Nečekejte žádný exáč, nic takového se tady vůbec neděje. To by bylo moc jednoduchý. Takže já si tohle akorát přejmenuji, nazvu to End. A teďka si to můžete v podstatě dát kam chcete. Já teda upřednostňuji si to dávat do programu Files. Přímo to sem takhle nakopíruju. Tak, teďka to musíme zprovoznit, jo. Úplně nejjednodušší je přímo na C, na disku C si vytvořit nový soubor. Texták tady. Pak ho přejmenuju. Tak. Co v tom souboru budeme dělat? Jde o to, aby se nám do systémových proměnných natáhl ten ant, jo. Takže první, co si uděláme, tak si setneme proměnou end home a do té musíme nastavit vždycky tu cestu k tomu antu. V našem případě je to teda program files end. Tady ta cesta, semka. Nastaví sakrace. Zástupce to nic. Tady tahle ta cesta. Tak si ji tam takhle dáme. Pak potřebujeme nastavit ten domovský adresář taky pro Java. Java home rovná se. Já ho mám nainstalovat taky v programu Files Java a tady mám JDK 1.7, sedmičková Java. Tak si to taky takhle tak vezmu. Nakopíru. Tak a teď největší ten špek. Musíme nastavit cestu proměnou path a do ní dáme to, co už v ní je. Takže path a teďka cestu k tomu antu a do adresáře bin. Takže tam dáme něco jako ant home lomeno bin. Jo? Máme hotovo. Uložím. Otevřu si to. Cčko. Máme to tady. Přejmenujeme si to třeba na ant.bet. Chcete změnit? Ano. Tak, tuhle chvilku já už si zapnutá příkazovou řádku normálně. Jo, když teďka se budeme třeba pustit ten ant version, jo, tak ho vůbec nebude znát. V tom je ten vtip, že my si jenom zavoláme na C ant.bet a už od teď by nám to mělo fungovat. Jo, a napíše nám to epatch end version něco. Když to zkusím přímo na projektu, kde nějaký mám, jo, sudoku, super. Ant a tady dáme přímo run. Jo, tak se nám tady spustilo sudoku. Super. Tak jo, doufám, že to bude fungovat i vám. Jinak tohle se bude muset pustit pokaždé. Vlastně když teďka vypnu konzoli a zapnu ji znovu, tak už to zase ten ant znát nebude. Takže musíme akorát znovu zavolat ant.bat. A už to teďka půjde. Jo, nebylo nalezený build.xml. Nevím, asi se to dá nějak nastavit tak, aby to tam bylo na pořád, ale já nevím jak.
ještě jsem na to nepřišel, až na to přijdu, tak se určitě pochlubím. Tak jo, přeji hodně štěstí při nastavování a ahoj.